Dobrý, tak čau, tady je tady Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuju se a mám tady další mapu staženou, tahle mapa se jmenuje Around the Hills, odkaz na stažení bude samozřejmě zase v popisku videa a tak, čo já si pustím stopky a pokud byste si tady tu mapu stáhli, tak se potom nedivte, že se spawnete někde jinde a běžte tady po těch dřevěných sloupech a dojdete vlastně sem tady na to místo. Vy se spawnete tam někde vzadu úplně, takže běžte tady po těch dřevěných sloupech pořád rovně. Já jsem si tady, jak vidíte, jak jsem si dal kreativ, takže jsem sem doletěl, ale to vůbec nic neznamená, že... Co tady máme nějaký checkpoint house? Ride a minecart back. Co pak tady je? Jak zase hrát na tom svým serveru? Jasně. Tady já to nemám se vždycky dopravím, čili... Já si polezu nahoru, protože... Kam vede tady to? Nevím, a tady to je takhle, jasně. Ty už mám, že ty checkpointy budou nějaký častý, já mám nějaký lagy. Dobrý, už se to tak ještě rovnou, ale pak to ještě tak budu muset nějak vyřešit. 30 FPS, to je dobrý. Koho, kudy se skáče, asi tudy co? Co je tady to? Parkour training. A sakra, ten trénink mi nějak moc nejde. How to beat the challenges on the best... Já vlastně tady se naučím, jak to vlastně jako je překonat různý ty úkoly. A já mám fakt nějaký jasný lagy. Takhle a tady ty čaj. Run for jump. Jasně, jo. Tak a tady to je jasný. Pokročilejší. V tom momentě, když já musím řešit ty lagy, tady zkusím něco zavřít ještě. Tak, není to dobrý. 15 FPS, to vůbec není dobrý. A tak snad už jakž tak 30 FPS, tak to už je pohodička 20, no. Jo, na žebříky, no do prčic. Alt shift. Jasně, shift. Můžu stát na na vrcholu žebříku. Jako ty žebříky mají nějaký menší jakoby záchytný body po stranách. Jasně, ta strana, na které můžu stát na žebřících, není... Javak. Co to děje? Mám děsný logi. No nic, já to zkusím řešit a zachukuju zpátky, teda pokud to vůbec ještě nahrává. Tak. Tak lidi, já jsem zpátky a vyhodím něco ze serveru, čili... Já se zkusím znovu připojit. Doufám, že budu někde poblíž. To doufám, že tam budu někde poblíž. Připouštím zpátky stopky, dobrý. To mám nahranou 4 minuty, jestli mě děláte srandu. Já nevím, že mi se to nechce připojit. To. Strašný lagy. Jo, proč já vždycky? A že by? Že by už? No, že tady s těma lagama nemůžu skákat, když mám 15 FPS. No, však jo, nekrát zase neodpovídá, tyjo. Nedobře, už se připojuju. A propadám se. Zapadá sluníčko. Čili se ještě hodím timeset potom. Až uvidím aspoň na kousíček. Cože?
Jaká mám čtenou FPSka 30, no to se mi snad zdá. No však teďka už to vůbec ten server nemůže najít. To se mi snad zdá. To vůbec je se serverem. Ukažte mi server. Ježiš. Ten server mi píše, že už jsem se vám připojil, tak já nevím, co se zase děje. Tady mám prostě... Bez připojení, no. To zkusíme znova. Já už mám nahráno 5,5 minuty, no to se mě děláte srandu. No nic, já to zkusím pořešit a budu tady. Tak jo, tak za chvilku, doufám. Tak jo, jsem zpátky, já jsem dokonce i tam, kde jsem skončil, takže... Jo, tady to jsem četl a tady to nevím, jestli to pak nahrával, protože pak jsem měl ten velký lag. Takže... Tam místo, kde stojíme na žebříku, tak to není to samá velikost jako na normálních blocích, čili proto mě ty žebříky nikdy nejdou. Další tutoriály přijdou. Jakoby ohodnotili na fóru. Na fóru. Díky. Nic. Tak. Ale i tak dík za informace. Bude se to možná i hodit. No, IK1 krásně 30, 31 FPS, no to jo. Já jsem si chtěl ten timeset. Čili počkejte, či to je. Timeset. Nula. A je to tam. Tady vidíte Around the Hills. Tak jo, tak co tady máme? Startovací blok. Jakoby ty vlny mě ukážou cestu. Redstone torče. Něco uloží, nevím co. Tak jo, jdeme na to. Počkejte, co je tady to? Skip lever. Co to je? Aha, je se tady takově. Tak jo. Jednoduchá cesta nahoru. Pomíčka, kudy? Tudy? Nebo tudy? Kvůli mám používat shift, aby jsem se chytil na žebříky, čili když zkusíme to ale tady. To už jsem teďka držel ten shift. Oj, to jsem si tady dobře ochcel. Ono to je asi podle obtížnosti. OK, co je tady napsáno? Není, počkat, nic schováno? Tak to se schválně mrknu, to bude určitě nějaký chyta. Aha, má tam je čestka, jasně. Tady tam si skočím na ten strom. Ne, rohy, já nemám rád rohy. Takže to už tam musel skočit. Smula. Nic. Jo, jasně, iron bloky, já jsem tam četl, že na tom fóru, že jsou tady všude schovaný takhle česky a buď to v nich jsou ty iron nebo gold bloky. A to jsou vlastně body. Jestli jajka nahoru. Tudy, ne? Ne, na žebřík. Nebo ne, kecám. Jo, na žebřík. Jo, to už jsem vám sletěl. Ještě jsem ten šich chytil podle té rady. Ne, jak jsem tady odsaď mohl spadnout. Není žádný checkpoint, to jsem tady pěkně akorát vřetí, čili můžu zpátky dolů a znova. Ach jo. Teda, jak jsem tam teď mohl spadnout, můžete mi to... No teďka jsem spadnul úplně, no to snad ne. Už to začíná, tady to určitě nebude na jedno video, tady ta mapa. Já už to vidím. No... Ach jo. Hej, jak jsem ho tam teď mohl spadnout, když už jsem tam, já nevím, kde jsem tam byl, já jsem se ale nějak znášel, že já jsem na bloku nestal. Hej, no vlastně já si zmáčknu start, no to snad ne, místo shiftu. Ten žebřík je tam snad na schvát, jo. No, ušky tam nedvě, ušky tam nedvě, jinak dneska máme pátek 10. října, půl třetí odpoledne, no půl třetí už pryč, 14:37 a já nevím, proč na tom žebříku, kolik ten... Na poprvé jsem to tak hezky dal, dokonce jsem si tam našel i tu čestku. Ale teďka prostě nic. A tady já mám to vypadá tím docela dobře. Líbí se mi. Ne, ne, ne. Jak to je, jsem spadnul a držím šli, to stejně z toho žebříku spadnu, může to mi to někdo říct? Můžeš se znovu spadnout. Opovaž se. Počkejte. Kudy teď? Já jsem na to už zapomněl. Kudy jsem šel? Jo, na ten strom. Jasně, tady jsem si to zničil. A jako jsem se měl dostat. Hezky. Co bych jsem skočil tady na tu vlnu? Šel by to odtamtať na ten žebřík? No a zpátky můžu vždycky.
No do fakov, co to je? Ještě, že to je aspoň tohleto. Jasně, jednoduchá cesta nahoru, no toto já vidím, jak je to jednoduchý. Už mám nervy, už mám nervy. Počkejte, a co je tady, tady to? Jasně, to je tady ten známý track, který jsem už viděl. Ty, kam se to potřebuji zavřu, no to snad ne. No to snad ne, jak se tady na tom orientovat, jako já vím, jak se to dělá. Na to, kam musíte skočit a potřebuji to jako vyzavřít. Vím, že to by se nesměl být vůl. Nesměl bych si... No. A jako... No vlastně, tady jsem v prčicích. Čili musím sem. Na to? Ty jo, už jsem vám zase sletěl po té straně. Já jsem už zase klouzal. Hezky. Ne, tady jsou rohy. Hezky jsem tady, mohl by tady být checkpoint. Jasně, že když to bude viditelný, tak je to nejlepší nejlepší možnost, jak to schovat, když to je viditelný. Jasně, že tady by se všichni soustředili tady na to a nikdo by si ty česky možná nevšiml. Takže by tam nebyla cedulka, by jsem si možná nevšiml ani já. Kudy, tady mám zase dvě možnosti, tady je spousta žebříku, čili doleva nejdu. Doleva nejdu, tam jsou žebříky. No to možná bude levá pro pokročilý, pravá pro začátečníky, jak se tady mám dostat. Ne! A ještě jsem to zachránil. Ještě jsem to zachránil tam. Počkejte, jako čo, já fakt musím až sem, jo. Já fakt musím po těch debilních žebřících. Já fakt nesnáším žebříky. Proč žebříky? Který jo? Aha, další. Schválně mi potom spočítejte, kolik jsem těch čestek našel. Jako co tady dál? Co neskočím? Jasně, já musím tady takhle ze strany a na to. Počkej, jako tam se mám dostat jak? Tady budu skákat na jednom místě, ne? Hezky, jak to jsem si ten žebřík dobře vyhnul. Hej! To jsem dělal srandu, ale to nic už řízl na žebříku, to jsem hodně rychle sletěl dolů. Mačka mezerník a stejně to neskočím, no. Tady se to malinko pošetříme. Já jsem se zase zapomněl pustit stovky po tom lagu. No i stovka. To bude teďka už tak pojemně počítám 15-20 minut. No to možná už přeháním. Kontakt na stopkách 5 a to jsem to vypínal, když jsem měl ten lag tam ten předtím. Když jsem byl dole u těch cedulek. Takže teďka pojemně bude tak někde kolem 8 minut nahráno. Já držím mezerník a stejně spadnu. Jak to? A co tam nade mnou nic není, tak mi můžete říct, proč padá? Jo, tady tu mapu dám určitě na dva díly, protože tady ta se mi hodně líbí. Možná ty čestky, jak jsou tady schovaný. To je ta první mapa, co takhle má ty čestky. Já tady mám nad hlavou ten blok, tak proto spadám, ne, že jsem blbej. A nedržím mezerní, když ho držím. A držím. A tady to mě tady své nad hlavou. Potřebuju to tam. No vezu, že tady potom vylezu nahoru. Což já taky nevím, jak když tam je jenom jeden žebřík a ten druhý už tam není. Ty vole, jak jsem spad. Já spad z toho žebříku, no to snad ne. A jako je to někdo vřetil. Já spadnu ze žebříku, když držím shift. Tady to je jednoduchý ten roh, z toho jsem měl ta voda než trchá, ten je jednoduchý. A já tady to musím nějak skočit takhle. Takže jak? Ježišmarja, mě tam ten rok žďuchnu, no to snad ne. Ještě, že tady aspoň ten peaceful. Se nemusím bát aspoň toho zdraví. Jo. Tady už se nějak musím dostat se, no hodně. Jo, jasně, už jsem tam byl, už jsem tam byl, už jsem tam byl. Už jsem na to přišel. Už jsem na to přišel, jak tam na to. A nic nepovím. Vždycky. Tak tady to bude na hodně dlouho. Já už chtěl aspoň ten checkpoint. Ty jo, jak si checkpoint. Jo, tady vidíte ty dřevěný stoupy, jak vedou. Kam je to asi? No, z takový kousíček to není, ale... Budíš, no.
Bylo dobrý, já jsem se tady fakt, kde to jsem, jako on po těch sloupech skákal, že mezi tím mezera třeba 20 bloků. Jsem se úplně tak, jak potom mám. No. A to jsem si myslel, že tady je těch žebříků hodně. Momentík, mám telefon, tak za chvilku jsem tady. Tak jo, dobrý hovor byl vyřízen, čili já pouštím zpátky stopky, než na to zase zapomenu, dobrý, stopky běží. Počkejte, nevím, dělá něco bude. Jo, dobrý, tady je checkpoint, čili tady když spadnu, tak mám aspoň checkpoint. Jasně, ty točky jsou asi vždycky u každého checkpointu, že tamhle byl a vysunul se blok. Pak tam je někde, myslím, byla torčka a byla ta možnost toho stromu, jasně. Čili ty torčky jsou vždycky u takových menších checkpointů, že jak se mám tady na to dostat teďka. Jasně? Jo. A jsem spadl úplně dolů, no výborně. Jak se mám přes to dostat? Můžete mi to někdo říct? Teď jsem vám sletěl úplně dozadu. Hej, já jsem si to mohl obejít na to, co mě děláte prču. Já se tady snažím skákat tady na tu blbost a... Ne, já jsem mohl skočit tam a dolů. Tady jsem si to mohl obejít, kurňa. Jo. Ne! Jasně, já tam musím tady do té díry se trefit, no tak to hodně štěstí. Tak tady strávím hodně dlouho. To už zase zapadá slunce. Když jsem před chvilkou dával time set. Tak dobře, dáme ho znova. Počkejte, ne. Takhle, takhle. Teď se musíte trefit tady do ty díry. Jo, vím, že to by se musel vědět, jak se žebříku se trefit do díry. Typiko. Nic. A já nevím, jak se mám dostat jinak, než že prostě budu... Fuj. Než že prostě budu slejzat a prostě pak zmáčknu Včko, nože... No to je problém, že... Nohama už jsem pomalu dole a hlavou mám ještě na žebříku, či já sám nemám šanci trefit. Hej, já držím šich a stejně spadnu ze žebříku, když ještě furt na něm jsem. Můžete mi to říct tak? Zase, kurva. Ne, já fakt začínám chytat nervy už, zase. Já nevím, proč to nervy se vůbec hraju. Jako vůbec to není zdravý. Pomalunku do prdele. Ne, to chce fakt pomaličku. Shift, shift. Přimátnout si na Včko. A stejně jsem si nepomohl, do prdele, že... Ejš, čekejte, co držet shift, třeba jestli, že on vždycky při tom shiftu dá jakoby nohy dopředu a si se tam nezachytím. Nebo rozbít tady ten shift, a i tvoj žebřík níž, co tam vůbec je. Čekejte. Je, ne. Aha, já nemám jít dolů do díry, nebo tady dovnitř do díry. Jasně, já mám jít potom žebříku dál. No. Že už se tady s tím piplám už. 4 hodinky, já jsem dorazil tam odsud sem. No to je fakt skvělý. No 4 hodinky na 11 minut, ale. Rovně, rovně, co to jde? Jsem tam? Kde jsem? Teďka nevím, jestli jsem na tom spodním nebo na tom vrchním ještě. Ne. Jasně, teďka jsem tady na vrchním. No a tam dolů se mám dostat jako jak? Ne? Jo. To nevím sice, jak se mi povedlo, já jsem slizal, háčku jsem Včko a pak hnedka shift, ale je to dobrý, jsem tu. Hej, tady by mohl být checkpoint, kurňa, fix. Tady si možná dám vodu, nedám si sem vodu? Kurňa, si sem fakt dám asi vodu. A vlastně nemám tu mini items, no nic. Tady to uděláme jednoduše. Kašte, dáme si sem vodu, protože... Ale... Aha, tady už jsem byl, no dobře, no. Menší fail. Ká dolů přímo a měl by to být tenhle ten bok. Kráč se to tady nerozhoje po půlce světa, jak to uděláme? Říkám, se to nerozhoje po půlce světa, no to se mi snad zdá. Přestaň, přestaň. Dobrý.
A byl jsem tady na té torčce. Zase silně. Kamé mode. No a. Tady je checkpoint. A co se tady je ten problém, že se vždycky zaseknu na žebříku a ten mě schodí. Ještě jsem zmáčkl to S-ko. Já chci taky nějaký za to. Počkat, to mám jako i ta horu? What the fuck? Čekejte, jak tady mám postoupit úplně na kraj? A hop, ne, to tady budu skákat jako na místě. A jsem ještě nad hlavou blok, takže ten ani moc ne je vysoko. Tady to je na dlouho. Vůbec ten spadnu úplně, naštěstí není jak daleko. Já se nemůžu trefit, proč se nemůžu trefit dovnitř? Tak jsem se nemohl normálně trefit do takové díry velký. To je na kraj. Aha, já už jsem na to přišel, jasně. No prdele, jsem úplně dole. Možná se tady tu vodu vůbec budu potřebovat, no. Při mi štěstí bych se letěl úplně dolů. Tyjo, já jsem zapomněl víc na žebřík, no to snad ne. Jak to? Držím shift? Ne, to je ten samý problém, jako byl tenkrát s těma žebříkama při té mapě bez dna. Jestli si pamatujete. Že znám taky se držel z žebříku, měl jsem shift. A stejně jsem z toho žebříku vždycky sklouznul takhle debilně po straně, no. To je tady ten samý problém, já nevím, jestli mám nějaký zabukovaný Minecraft, že mám prostě žebříky v prdeli, nebo já nevím. Ale to věc, jsem zmáčko S, a stejně musím nahoru. Prdele. Kolik to je? Jeden blok! Já se ani nerozbíhám, protože vím, že to je jeden blok a přece jenom to spadnu. Tak jsem si měl dát ten trénink a mohl jsem to pojmenovat celý, nervuju se. Hej, to vypadá zajímavě. To bude možná první checkpoint. Tam má asi druhý, ne? Tyhle toho ještě je. Ne, tam jsou žebříky, já už mám vidět žebříky. Co to je? Tamhle to modrý, vidíte to modrý, co to je? To je voda? Já říkají, to je voda, jak může být voda, aby nestejkala. Držím shift, S-ko, a stejně z toho žebříku slítnu. Já mám asi nějaký otočený ovládání Minecraftu, já držím S-ko a stejně furt jdu dopředu. Držím shift. A spadnu z toho, no, zase jsem nešel dopředu, když jsem držel S-ko. Nevím proč. No do prdele. Já z toho žebříku spadnu. Už jsem na něm byl, ale spadnu z něho, no to snad ne, ty vole. Já nevím, že to vůbec někdo ještě sleduje, to mi nervuju se. Protože takový. Že taková lama to snad už ani nikdo být nemůže. Větší lama než já. Já jsem zase tady. Já uvažuji si, jestli sem nedám blok. A ne, ještě párkrát to zkusím, pak si sem, když tak ten blok můžu až vždycky. Tady tu mě tady hrozně sere. Jo. Ale uhlí. Honem, krumpáč, těžte to. Aaaa, nedošáhnu tam. No teď mám skočit sem, jo? OK. Však jo. Já mám opuštěný ovládání. Já mačkám mezerník a ono to skočí až o 2 vteřiny. Později, tím, že ty 2 vteřiny já už jsem dávno dole. No, teď se tam ani nedostanu na tomu žebříku vůbec. Já jsem si měl zapamatovat, jak jsem na ten žebřík předtím skočil, protože teďka už se nedostanu ani k němu. Jsem tady, Jajka, jak jsem tady to zvládnu, to jsem zvládnu ani nevím jak. A rovně to nejde, že to co vám zpátky, čili Ačko, jdeme úplně na kraj. Jasně, musíte jako vyskočit rovně, ale za letu se otočit, vlastně skočíte na ten žebřík. Hele, zase železo. Já chci zlato. To se líp leskne. Tady to by se nemusel být takový problém, ne, Goro? Ne, já to odmítám hrát tuhletu hru. Já to odmítám. Taký jednoduchý skok a já ho podělal, no to snad ne už. Říkám, že vlastně vůbec někoho to nervu se ještě baví. Mě by to nebavilo ani se na to koukat, na to, že to natáče, to už mě vůbec nebaví. Čili rovně. A jasně, otočka, ještě teďka jsem udělal nějakou velkou otočku. Jo, kde to jsem? Co to je? Tu nic není.
Jasně, tady bych se možná dostal, kdyby jsem tam skočil do té škvíry, jak jsem si mohl ušetřit tady to, co mě děláte prču, ne? A co je tady to? Jako, jaký to tady má význam? Ty vole, toho je. Ale jako, jak se tam mám dostat? No ty vole, teď jsem... Počkat. Zkusíme jít dolů, tím už nic neskazím. A tady se mám vyskákat jako nahoru, jo? No ty vole, to nás bude něco. Žebříky, ty vole, proč jsou všude žebříky? Nenávidím žebříky, nenávidím ploty, nenávidím rohy. To mě nedělejte prostě nikdo. A zase dostanu do e-mailu takovouhle mapu. Pardon, musím kašlat. Jsem nějaký nachcípaný z těch praxí. Aspoň, že už to dneska skončilo. Ne, už jsem tam byl. Dobře. Zase tady to je to s tou otočkou, ne? No dobře, může to, že jsem musel skočit. Dám otočku, ale neskočím. Otočka bez skoku. Ta je docela zabitý. Když skáčete bez... No, když se otáčíte bez skoku. Protože jsem prostě jenom šel a zase jsem narazil do rohu. Tak teďka ani nevím, jak jsem se dostal dolů. To jsem byl nahoře a pak jsem najednou byl dole. Ani nevím jak. Ty vole, já to podělal. Já místo na žebřík skočil na blok. No to snad ne. Ani nevím, jestli tam pak vzadu byla nějaká možnost, nebo jestli zase tady to nějaký prodloužení, který jsem si zbytečně přidělal tím, že to neumím. Takže podle mě, kdyby jsem to... Když jsem skočil ty díry, tak podle mě vylezu tamhle tou chodbou a dostanu se sem a ušetřím si tam ten žebřík. A někde je 10 minut nervů. Minimálně, určitě 100%, jo. Ha, jsem tady, jsem tady, jsem tady, jsem tady. Ne, ne. Nedám si sem žebříky na ty zbývající dva bloky, aby jsem měl jakoby takový další checkpoint. Ty má tady narazím tady do toho spadnu, já už to vidím, že tady do toho narazím a spadnu. Ani ti to nebudu. Nešlo to nějak rychle? A nejde ten shooter kopat nějak rychle? Já myslím, že vždycky čeho pomalejc. Nešel by to skočit rovnou na to? Ne, to mě zbrzdí tady to a spadnu tak. Jestli spadnu, dám si tady na ty dva nebo tři bloky žebřík a prostě to potom vylezu pomocí žebříku sem nahoru. Jako já už tady jsem, jako skočil jsem tolika, právě jsem to skočil. Ne, já tady spadnu, já už to vidím. Ne. Ježiš, kolik těch komor je? Jedna, dvě, tři. To nevidím ani tam úplně dozadu, no to snad ne. No, kdy to říkám. Kde mám žebřík? Kde je žebřík tu? Ale tady už jsem byl, čili tady to žádný podvod není. Tady už jsem byl, tady na tom místě. To je stejné jako s tou vodou, to žádný podvod není. To je jenom přilepšení. Aha, já hraju na kreativ, ale přísahám, že jsem to skočil. Přísahám, že jsem to normálně skočil. Přísahám. Ale skákal znova, už to nebudu, že už bych to znova neskočil. Ale stejně budu muset. Ale fakt přísahám, že jsem nelítal. Přísahám, že jsem to skočil předtím. Když jsem měl kreativ, tak přísahám, že jsem to skočil. Takže mi jasně, že mi tady teďka všichni budou psát, že jsem cheater, že jsem hrál na kreativ. Já jsem na kreativ nehrál, jako já jsem to normálně poctivě skočil, co je tady to zase? Nešlo by se tam nějak dostat? A jestli by se tam nějak dostat, třeba to nějaká vychytávka. Čekejte, jako jak se... Třeba jí rozbít to sko, tak jsem tam hnedka. Ne! Už jsem to tam předtím zachytil. Jsem se tam nějak zachytil a pak teprve jsem spadl až dolů. Já mačkám mezerníka, neskočí mě to, no teďka ani nevím, kdy vyjde z žebříku, no to je fakt skvělý. Já začínám uvažovat, proč to nervuju se sem vůbec začal. No vím proč, že jsem si chtěl vyzkoušet parkour, takže jsem to natočený, moje první reakce na to, že to se to nějak lidem zalíbilo, no a už jsem se z toho nedostal, z té mánie, nervuju se. No jak tam to fakt nejde skočit najednou, tady jsem přeskočil ten žebřík. Ty Viko, co to je za hudbu? Nějaká pohřební, ne? No tak ještě, když mi i hudba mě nepřeje, no tak to už je fakt blbý. To už je fakt blbý.
Bohužel jsem pořešil ty lagy, že s těma... Jo, jsem tady. Vidíte? Hraju survivalu a skočil jsem to, takže cheater nejsem. Jo. A mě by zajímalo, co je tady to. Lidi, napište mi, že tak to tam potom bylo, jo? Já už vám skákat nechci. Čekejte, co je tady to? Co tady za to páčku? Nějaká páčka na přeskočení? Jo, vlastně tady můžu si jít znova dolů. Jeden hráč to má těžší, ale možnost skočit a... A když budu hrát ve dvou, no tak to mám jakoby, jak se to jmenuje? To si sem hodím, jo. To se mi líbí. A dva hráči to má jakoby jeden lehčí, jeden z těch dvou. Ne, já to nechci mít těžší, já myslím, že to mám jed... Co to je? Jaký to tady má význam? Víte, co bych se zkusil tam na tu páčku, jestli to třeba nevyjede. Jo. Jo? A to se má skočit jako jak? No díky bohu za tu páčku aspoň. To by jsem tady skončil jako. To vám říkal rovnou, že tady by jsem skončil. Co mě tam brání? On určitě zase brání ten debilní žebřík. Já už to vidím, že to je tím žebříkem, že to nemůže teďka skočit. No, výborně. Ne, žebřík. Fuj, žebřík. Nesnáším žebříky. Žebříky jsou největší zlo. A fakt díky bohu za tu páčku, já jsem tu. Teď mi naopak ten žebřík pomohl. A, co to je? To se mi nelíbí. To jsou zase tady ty blbý dvířka. Hej! Jo, já jsem to mám jít dolů, já myslím, že se můžu rovnou z toho žebříku dostat na to. Já mě bolí, ukázal jsem dneska říct. Jestli mě ten prst bolí. Hej, to není fér. Čekejte, nemám jít tudy a... Hop, jestli to nepůjde malinko ošulit, no jasně. Tak tohle bylo jednoduchý, to se mi líbilo, to bylo jednoduchý tady toto. Co to je za tlačítko, já tam nedošel. Můžu dolů? Můžu dolů. Něco se otvírá. Hej. Ne, to si mi dělal srandu, já už na co je to tlačítko. No jasně. Cože? A tam se mám jako dostat jak? Ty vole. Já se nedostanu ani k tomu bloku, co vyjíždí. Na to, že jsem se dostal na něj. No. Ale jsem jako skončil, jo? Seru na to. Jako na to fakt nemám. No, ještě jsem se ono zbol žebřík, čili ten si udejka spravit. Samozřejmě vystačí. Jo. A nevím, proč je tady ten žebřík na té straně. No nic, ale jdeme dolů. Tak má možná svůj účel. Asi jsem neměl chodit dolů. Počkej, ten tady rozbiju. Tam se nic nestane, když ho rozbiju. Kam jsem ho strčil? Kde je? Jak se tam mohl dostat, když jsem byl tady, a jak jsem mu mohl pojistnout sem? Můžete mi to někdo říct? A nic. Čili ten žebřík tam musel být na té straně, čili já ho rozbiju a jdem si ho tam dát znova. Tady byl, ne? A jo, tady, a jsem se dostal nahoru, jasně. A já už si chápu, na co je. Takhle, teďka musíte tady na ten blok, jo. Ne, tam je pressure plate, doufám, že to je jenom na ty dveře, ten pressure plate. Je tam žádný jiný účel nemá. Jo. Doufám, že se nebojíš výšek. A do prdele, já se výšek bojím. This part is... Jo, vlastně, tahle část je pojmenovaná... Kopce. Checkpoint 1. Jo, tady je checkpoint. První checkpoint, jasně. Co? Děláš si mě srandu? Jako zase tak vysoko to není. Hele, co je tady? To možná bude checkpoint, ne? Jako... Ty vole, co to je? Tak tohle se mi už vůbec nelíbí. Cože? Dělá se mě prdel. Pardon, musím kašlat. Dělá se mě prdel. Ale počkejte, já si hodím ne. Jsi v noci, tak to hezky docela svítí, a to je tak všechno, co je na tom hezký, že to svítí.
Hej, jako dělal jsem si ze mě prdel. Jak jsem vůbec dostal na ten začátek, když já jsem nedostal ani tam? Jasně, sprintova... Sprint, já... Sprint cesta je tak... Ne, nalevo. Lehká cesta, těžká cesta, co je lehká cesta? Já chci lehčí cestu. Já jsem asi neměl skákat sem dovnitř. Ne, počkej, jasně, tady to je. Takže to je. Jasně, lehká je doleva a těžká rovně. Takže je vám asi jasný, kam jdu. Že jdu doleva. Na sprintování. No i pan, tak složitě zkusíme to. Co to je? Co je pad? To je jedno, pad je uzavřen. Bezpečná platforma je rozbitá. Hej, já ten most se mi líbí, to je pěkný. To je pěkný design toho mostu. Čekejte, to si vyskrýnu ten most. Ale ne. Ten si chci vyskrýnu na ten most. A jak jsem udělal screenshot, tak mám nějaký nízký FPS, dobrý. Hej, tak to nevypadá zase tak složitě. Tady to, a co je tamhle to? Kam to vede? Tam má nějaká platforma. Jasně, to bude možná, ne, to je až zatím ta platforma. Co je tamhle to, tamhle, to tady je takových cest, já teďka nevím, kudy se vydal, aby se nic nepřeskočil. Je, tamhle čistka nahoře. Ještě ne, že se jde ještě pro čestku. Mohl jsem to skočit. No, mohl bych se nepomohl, kdyby jsem to skočil. Aha. Aha, čo, já musím až dolů. A nahoru pro čestku, jestli tu čestku teda chci. Chci tu čestku, co je tady to? Nevím. Ale chci tu čestku? Ale uhlí. Těž to. Ty vole, já nebylo už ani po žebříku. No, to už jsem se přesvědčil, že neumím jít po žebříku, ale jako... Ale já chci tu čestku, jako. Ta čestka bude moje. Počkejte, já tudy? Počkejte. To mě nesedí. Já myslím, že tady je ten checkpoint s tím minecartem, nebo s čím to tam bylo. Čili čestku asi nedostanu, OK. Takže jsem se rozběh. Úplně takovým sprintování, tudy jsem šel nahoru, já jsem si pamatuju, no ještě abych se to pamatoval. Hej. Jeden, dva, tři, čtyři na pátý blok, jo, co jsem jako Superman. To nejde. No to spadnu úplně dolů, no to se mi snad zdá, ale jsem ještě umřel. Čtyři srdíčka poslední. Hej, já nechci ztratit již iron bloky. Proč tady nemůže být pod tím voda všude? Ne, nechci ztratit. Jako tady to vypadá, že jestli spadnu, tak umřu. Kašlu na nějaký sprinty. Tam prostě na nějakou tu platformu, nebo co to tam je, prostě tamhle rovně půjdu. A nebo že bych to vzal tady tudy? Kašte, ještě zkusíme tohleto. Neměl jsem jít nahoru? No, tam se nejde jak dostat. Ty vole, jak jsem tady nemohl skočit? Ne, já to musím skákat celý od začátku, do fuck off už. Kola to nechci zase celý od začátku, tyho, mohli by tady být nějaký checkpoint, nebo se tam zase nějaký udělat. No, musím tam dát vlastní checkpointy. To zbourám a dám se tam vlastní. A jo, to vypadá dobře takhle z těch surových kmenů. Zkusíme ještě tu čestku. Jsem tu. Iron block. Přežiju to? No ještě jsem to nepřežil. No, já jsem myslel, jak nejsem vysoko, ale nejsem. Vlastně, ty jsem vám sletěl. Ty jo. Uvám se, jestli slyšíte, jak tady už zůřuji, vymlátím do klávesnice, ale... Chytám už nervy. Okay, a nemusím to skákat si od začátku, pane, protože to bylo pěkně mluví. Měl jsem už z toho žebříku, že jsem nemusel jít až nahoru. Ale že jsem to mohl takhle. Teda jestli to vůbec jde. Jde to. Ty vole, proč jsem ten šip, když skáču? Co to je? Tam je nějaký žebřík. Jak je vysoko, to je jeden nebo dva bloky tam. Že jsem si to obešel. Aha, já jsem nedostanu, takže OK.
Čím je jedno, jak je ta žebřík vysoká, se nám nedostanou, že tam jsou dva bloky vysoký. Škoda. Myslel jsem si, ale ne, má to promakaný. Má to promakaný chlapec, nebo holka. Ne, kdo to stavil, doufal, že se to na konci dílu dozvím. Nebo třeba ne na konci dílu. To nepočítám, že to rozkáču, že už teďka mám nahráno třeba 30 minut. Já jsem teďka ztratil přehled o čase, a proč tady to nemůžu furt skočit? Ne, kousíček. A nic. Škoda, zkusil jsem to. Ale nic. No nic, tak jdeme na to. A proč tam na to nemůžu skočit? To není zase tak těžký skok tamto. Já jich asi měl si držet ten shift, co? Já to mě tam taky někdo psal, protože tak často mačkám shift. No konečně! Hej, ten musí fakt pěkný, já si udělám ještě jeden screenshot. Hej, a tam je to modrý, co to je fakt voda, nebo já nevím. No já mám zase nějaký tlačítko. To se mi nelíbí to tlačítko. Já mám rád tady ty restaurnový vychytávky, počkejte. Co to mačkám? Já jsem mačkal to jako místo Včka. Co se dělo, proč se nemůžu hnout? Hej, tady to není zase tak těžký. Tohle je snad jedno z nejlehčích. A i když se spadnu, tak hodně budu naštvaný. Jo! Zkusíme, jestli to někam nevede. Nevede, to jsem dělal, už jsem takhle tady byl dělat tady štěrk. Ty vole, co to tady zase je? Zase žebříky, no do fuck off už. Do fuck off už se žebříky, já mám kurně, a proč jsem šel tady tudy, to je tak těžký. Je fakt zajímavé, ale tamhle to asi nikam nevede, co? Ne. To nikam nevede, čili to bylo zbytečný úplně. Vlastně nějaká ta platforma, co tam psal, že je rozbitá. Hej, tady toho je, to se mi nelíbí. Počkejte, jako tady... Ty vole, tady toho je. Jak to je hlavně vysoko, no to snad ne. Ty vole, to je pěkně těžká mapa, tady toto. Vylezu na to takhle? Nevylezu. Třebu blok. Sorry, ale potřebuju blok. A co nebudeš zlobit? Když pochybuju, že autor mapy tady na to video kouká. Ty vole, co to tady zase je? Ne! Zase se spadnu. Já mám nahráno už 35 minut a to nepočítám ještě tamto chvilku, co mě tam chybí. Na těch stopkách, už tady na stopkách mám 35 minut, abych měl pomalečku pro dnešek ukončit. A mě baví nahrávat. Ještě mám 4 hodinky, pak budu se tým bavičce přesazovat kytky. Tyjo. Ne. Ještě, že aspoň nemám už ty lagy, protože to už by jsem byl úplně naštvaný, to už by to video nebylo dál. Jako, jak se potom osmám z toho žebříku, on tam zase bude určitě ze strany další žebřík, tam určitě zase ty dva žebříky po těch stranách, jako poslední. Ne! Ne, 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 já jsem to vlastně skočil, pro boha, proč? Já nejsou ty iron bloky pro to, aby jsem si mohl třeba občas pomoct, no ty vole, teď jsem se letěl úplně. A málem jsem jim umřel, no to by mě už úplně naštvalo. Tak já ještě vlastně nejsem ani nikde vyspanej. No, kurňa, to si se možná radši hodím checkpoint, že tam pak nahoru to je hodně vysoko. Protože pojďte, jak je to tam vysoko, to i svítnu, tak umřu. A jakož to, že já tam slítnu, s tím počítejte. Čiže asi jsem radši hodím checkpoint, že já jsem se vlastně ještě nevyspal. Čiže se ještě hodíme nějaký timeset. Kolik to je, asi to číslo už nepamatuju, timeset. Kurňa, kolik to je? Tisíc? Já mám pocit, že to není tisícovky. No a nic, tak zkusíme 1500. To jsem si taky moc nepomohl. Tak to zkusíme takhle. A trefil jsem se. 15 000 to je. A kde jsme tady? Postel nastavena. Zase postel nastavena. Jak může být nastavená postel, když jsem se nevyspal? Koně, co to je? To je, tak teď jsem to vám neskočil. Úplně na té špičce jsem byl.
Tady to je v pohodě už, ty žebříky. Tohle taky a tady. Aha, já mám kreativ. Pardon. Co ještě musím přepnout? Tak jo, dobrý. Já jsem si říkal, proč to neudělal žádný damage. Ale nelítal jsem, fakt že ne. No to nejsem. I když teď by se to lítání hodilo. To co zase tady to zasnou, co se měl říkat za zádama. Co to tu zase je? Co to tam zase je, pane bože? Ej, ale to je dobře vysoký tady ten kopec. No i tamhle tam je. Je dokonce na něm ještě strom. Doufám, že na ten strom nebudu muset skákat. A říkám. Tady od co měl spadnout, tam z toho bloku spadnout dolů, tak je podle mě po mně si myslím. Čo ještě jsem si sem tu postavu dal. To jenom kdyby se někdo ptal, proč jsem divuju postav. Tak to je z tohohle důvodu, protože bych nerad umřel. Přece jenom už mám 6 iron bloků. Jsem takový železný baron. Do prdele, zase jsem sletěl. Ty máš 40 minut, už na to snad ne. To, všichni dřív měli problém s YouTube, já mám ten problém s YouTube teďka. Že video, který se obyčejně uploaduje půl hodinky, normálně třeba 40 minutový video, se dřív uploadoval normálně půl hodinky, a teďka jde poslední týden to uploaduju 2,5, ne li 3. Minulok dneska vyšel Nervuju se, ten super hardcore parkour, nebo jak se to jmenuje, prostě jak jsem poprvé hrál tady na serveru. Na mým serveru, myslím. Se, jak jsem si tam potom přepnul do toho svého serveru, tak ta, poprvé, tak ta mapa dneska vyšla super hardcore parkour. Vlastně jsem ji vydal a šel jsem točit tady to video, takže jenom tak pro informaci. A jste zase věděli, jak jsem na tom svidej. Zase o tom koukal, tak jsem to video natáčel 18. září. A vydám ho 10. října, skoro po měsíci. Takže jako, jo, my jsme takový měli malinko přehled. Jak to na tom s těmi videí, teďka momentálně mám předtočeno 14 videí. 14 videí teďka mám předtočený. Jedno Nervuju se, jeden Hide and Seek. A co tam ještě mám? Jo, a zbytek je nekonečná série. Hej, to už je po několikrát, co jsem tam spadnu, tady to už je problém nedělat, tady ten začátek, ten už je úplně bez problému. Teďka tam nahoře. No dobře, že to, když se dostanu na ty žebříky, když se dostanu, tak je to bez problému. Zase jsem narazil, vždycky narazím do té hrany, já neskočím na žebřík, ale narazím do té hrany toho žebříku. A vždycky. Už je po několikrát, ty už je 15-16. A já o půle musím být, no. Co, když půl ve 25, tak to stihnu. Přece jenom to vlastně taková dálka není, mám to někde 100 metrů, takže pohodička. Tak budeme přesat makytky. Co to tam je, tam je voda? Fakt jo? Jestli já jsem měl asi skákat tam. Tak to ještě jsem nešel, to bych pofilil ještě to, protože já bych se netrfil. Tam z toho bloku, ne? No vlastně, tam z toho bloku jsem měl skočit. Dáme do vody, já bych se ale netrefil, já už jak se znám. Přece jenom neskákal bych takhle do vody poprvé, a zatím jsem se ještě nikdy netrefil. Mně nefunguje mezelník nebo co? Momentík někdo přišel, já to otočím někdy jindy. Tak jo, tak zase někdy.